Scena u Wattpo prvý. Ahoj lidi, tady a vítejte u novýho videa. Dneska tu máme speciální 45. díl nesmyslných úkolů fanoušku se speciálním hostem. Ale Jay, trošku důstojnosti, tohle série je o důstojnosti. Kámo, ale no tak. Čau lidi, tady Jay a vítejte u rozhodně videa, který důstojnost mít nebude, protože jsem tu já. Lajkujte tohle video a jdeme na první úkol. Čištění baráku poprvé, k čemu jsem uklízala. Vykaďte se z okna, prosím. No tak aspoň, že jsi poprosil, když už máme dělat takovou prasárnu. Hej lidi, tamhle pod oknem Jay a se máme kytky, on si chtěl vyzkoušet, jaký je to mít barák. Doprčit, tohle musím už dávno vyměnit. Sakra, tak už jsem oprav. Ah, už to leze do zatáčky, kámo. Jaj. Hovno? Tak tímhle si ukončil naše přátelství! A to byl jenom úkol! Fuj! Sorry. Počkej. Dobrý? Není to dobrý! Pošli mi merch. Asi by si měla zajít na kurzy češtiny. Tak třeba je Borka tvrdá. Pošlem ti rybářský tričko, tady rybář. Tepláčky. Novou mikinu, tady fragments. Mikino ňufík. Tak, zalepíme balík. Už se to nese, kámo. Ty hajzle! Co děláš? Na, tady máš ještě náramky a nezapomeň zaplatit poštovný. Dejte si na hlavu červy. Kámo, jenom na hlavu? Tak sleduj. Tak si pro červíky. Tady jsou. No fuj, jak se hýbou, kámo. To je nechutný. Pojďte k taťkovi, kámo. Nechutný. Co když se mi provrtají až do mozku? Žádnej nemáš. A, to je pravda. Když dělám tohle. A, kámo, já je tam cítím. Já je slyším, jak si povídaj. Do prčic. Tyhle dva jsou úplně mega uprchlíci. Tomu říkáš úkol, kámo? Jo. Tak sleduj. Co? A, fuj. Jaj, něco chce grcat. No tak ty vole, to je humus, on ho sežral! Tohle je úkol. Protein, kámo, čistý protein. Napatlej na sebe zmrzlinu a lehni si s jejem, s Jayem. Sakra práce, Jay, kdybys ten úkol čet ty, tak já to nemusím dělat. Mě spíš štve, jak furt někdo komolí mý jméno. Jdeme na to. Já mám dvě barvičky, no tak na to se těším. Ze mě bude duha, chlupatá duha. Ježiš, to studí, kámo. Ty špeky, pojď, no jo. Stáňo, doufám, že jsi nechtěla jíst zmrzlinu. Ne. Nebo jí můžeš slízat ze mě. Fuj. Jay, pojď ke mně, lehni si ke mně, ať splníme úkol. Dělej, lehni ke mně. Čau, měj. Lehni, zůstaň. Měj se. Jay, číz. Ale počkej, úkol byl, že ty se nedeš k Jayovi. Jay, lehám si k tobě teď. Dobrý, mám splněno. Jak je možný, že já jsem na tohle kejvnul? Tady udělá stojku a Jay bude muset skočit přes něj sideflip. Páni, tady tvůj rozkrok zažije středověk, jestli se mi to nepovede. Do stojky. No, já se bojím. No, tak pokud chtěl mít tady další dítě, pardon, už nebude. Půjč Jayovi Audinu. Není problém, vlastně jo, je problém, já jsem tu Audinu prodal, ale mám půjčený Jurovo auto. Jdeme z Hyundaie udělat Audinu. Tisk. Tak, jdeme. A je z toho Audina. Málem bych zapomněl, že to je vzadu. Drž. Dobrý. No to je dost, kamaráde. Sorry, tady máš moji Audinu. Díky. Tak na té Audině se mi něco nezdá. Všechno je v pořádku, běž. Dobře. Jestli s tím vůbec budeš umět, kámo. Co? Prej, jestli nebudu vědět. To víš, že jo. Prej, nebudu vědět, to jo. Čus. Ty krávo, Jay je blázen! To je pirát silnic, kámo! Požádejte Arianku o ruku, koho si vybere. Ty kráso, jestli si vybere Jaye, tak ji vydědím! Arianko, vezmeš si mě? Arianko, vezmeš si mě? Yeah. Tak pojď ke mně. Juhu, pojď.
Já jsem věděl, že si vybereš tatínka. Máš smůlu, Jay, vyhrál jsem já. To bylo jasný, že si vybere chlupatýho fotříka. Chlupatýho? Doufám, že nemluvíte o mně. Jo, dobrý, vy mluvíte o smradlavý chlupatý opici. Tak máš prsten. Na světě. Jo. Jděte udělat nějakou mňamku. A co je na tom? Kámo, v týhle sérii vaříme prasárny, to za chvilku uvidíš. Aha. Hodíčka. Tak, co tu máme zkaženýho? Trošku si jich tam kydnem. Takhle šup. Vemem si kraslice z Velikonoc? Normální lidi vajíčka loupou, já ne. To je ona. Co jsi to proved? Co jsi to proved, kámo? Zkaženej sprej sešle, až tu plíseň. Fuj, kámo. Ty krás. Mám trošku zakydaný, nevadí. Doufám, že i do svých receptů přidáváte kukuřici z popcornu. Na oběd k tobě rozhodně nepřijdu. Už nikdy. Jako proč ne? Tohle by mělo být nelegální, to co děláš. Posypem si to trošku červíkama, kámo. Ježišmarja, to je strašný, kámo. Okej, dáme to stání ochutnat? Já bych nechtěl být tvá žena. To je tak nechutný, kámo, ty červy v tom. Já bych mohl do prostřena, že? Stáňo, tady ti udělal oběd. Už se to nese, omlouvám se za zdržení, moje specialita, tady máte příbor. Já tam vidím červy tvoje, nejsem nějaký kapr, co si o sobě myslíš, ty už radši nic neváš. Fuj. A ty jsi se tak snažil, veď. Kamu, já do toho dal život, duši. Zavolíte na nějaké neznámé číslo, že, Vujtečka. Hej, tak kdy přineseš tu motorovku, už tu čekáme 10 minut. Čau, čau, tak kde seš s tou motorovkou? Čekáme tady na tebe 10 minut, kámo. Na co čekáte? Tady je restaurace. Jo, restaurace. Já jsem myslel, že volám kamarádovi. Potřebuje motorovou pilu. Tak omlouvám se. To típla, viď? Tak jsme v roce 2015, aby jsme dělali prankoly, kámo. Plníme prostě fanouškům radosti, víš co? Jdi za random člověkem a řekni mu nějaký pěkný motivační citát. Tak těch, mám plnou kapsu. Hele, tamhle výborce bych to říct mohl. Mám tady svý citáty z kapsy. Tak, který použijeme dneska. Jdem na to. Skoč, křídla, roztáhneš cestou. Snězte šlehačku s okurkama a s marmeládou. Kávo, fuj, z jaký restaurace je tahle specialita? Jdeme žrát. Mňamkis, mňamkis. Kvalitní marmeláda. A pojď mi, jo. Kávo, já to nedám. Proč bys to nedal? Já bez naše šlehačku. A jestli mě pogrcáš, tak tě pogrcám taky. Šlehač? Já to nedám, kámo. Mí to je dobrý? Fuj, ty seš takový prase! Budeš brutál! Já to fakt nedám. Sežere červa a nesežere okurku se šlehačkou. To je hnus, tyjo, červ je v pohodě. Ohohoho, napište komentář, jestli je červ víc v pohodě než tohle. Stoupni jajovi, co máte furt s mým jménem. Na ramena a drž 10 sekund. Už jste někdy viděli stát slona na mravenci, sakra? Hej, co máš proti mý váze? Jseš tlustá opice, bude ze mě palačinka. Dobře, tak to otočíme, budeš stát ty na mě. Tak schválně, jak na tebe mám vylízt? Já nevím, kámo. Ruku. Ty jsi v botách, co? Jo. To řeš je celkem. Počkej. Počkej. Pus. Ještě ne. 3, 2, 1, teď. To přežijem, to dáme. Kolik? Kolik? 13. Dobrý, máme to! Vylezte na komín. Sakra práce, proč bychom to dělali? A sakra, jak jsme se sem dostali? Kámo, já chci dolů, já chci dolů. Zavolejte někdo hasiče! Co to je za nejvyslu tohle? Jak se dostane dolů, ale? To si sledem jsme parkuristi, ne? Tak dělej, pomalu. Oh, jo. Jí, dej si do čepice kečup a udělej stojku na hlavě.
Hele, hele, počkej, tohle se mi nějak nezdá, kámo. Ty chlupatej parchante! To je úkol pro tebe, nepodváděj! Pojď, pořádně to tam naplníme! To je zvuk! Začínám trošku bát o tvoje mentální zdraví. Já nechci, ale musím kvůli fanoušku. To bude studit. Do prčic, kámo. Já už nemůžu. Prosím. Vemte si každý 5 vajíček a rozbijte si je o hlavu. Moje hlava je vajíčko, to jí mám rozbít taky? Ne, ne, ne. OK, jdeme na to, těšíš se jako já? No, těším. Tak, střídem si, kdo začíná. Já začínám. Asi jo, no. Tak teď já. máme to na prádelním koši, kámo. To je sranda. Kam to dáš? Nufík to nepřežil. Teď já. To je nechutný. Co to je? Tady bordel žure. Vaječný tary. A mo. My moc doufáme, lidi, že se vám tenhle speciál nesmyslných úkolů od fanoušku líbil, pokud jo dodávejte lajky a do komentáře napište další nesmyslný úkoly. Jo, a taky nezapomeňte odebírat můj Instagram a YouTube. Máte to pod videem napsaný, všechny odkazy na Jay. My se s vámi loučíme, pozdravíte mámu a uvidíme se společně u dalších nesmyslných úkolů. A prosím vás, vysvětlete mi, co to máte s těma vajíčkama. Vy jste vejcofilní nebo co? V každým díle tý vajca, v každým. Nevím, no. Nemusím vysprchovat. Jo. Aaaa, to nejde, nebyle. Sorry. Já to mám ve vlasech. Já ne. Ty to nemáš ve vlasech, čím to asi bude? To prdele, já se nepodívám na ruku. Po tomhle záběru přísám bohu, že dneska neusnu bez nějakých medikamentů, ty vole. Tak to představ, že se ti kámoš vys***a hlavu, co bys říkal? Ty blázne. Kdyby přišlo nějaký obvinění, že řídím bez řidičáku. Ne, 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 Jay neřídil, to vidíte. Hele, snad to žije všechno. Ten kečup je libový, z toho se dá normálně jíst, koukej. No. Fuj, ty vole. Co se ti nelíbí? Debile.